Schovaná, vole. To je metry, to je metry. Ale dokážeš tak, když jsi taká vstávat. Dokážeš tak, chtěli do té cutky, ale zapálit si to, jen tak prostě v klidu. Tak je tam jenom přijde, začínce. Hele. Ty tam otevřeš všechno. Ale a ještě větší metry, hele, to patří k tomu. Kdyby se ne neudělala to dokonce, ale tam abys pořád letěla rovně a tam abys pronikla však. Jo. To udělám, vole. Ale to vole, ty jsi nezajrazila tam na pouze tvoje, to bys vole. Metry. Ano, už paní za to. Holky, to ale všechny zdravotní nauka. Základy Pomeň na roušku. Co je to zase za provokaci? Já myslím, že to toho Jak si nikdo nevezme, ale když vám to podám, tak hned chlastáte. Ale jsme na to moc chvíli prastata. To zvedneš líbíky, vole. Tak dneska mi nikdo na stopu nezastaví. Dej si, vole, dej si sama. Jo. Až to dopiju. To aby bylo dokumentát. Ale tohle je plavný, víš co? Ale mě to bylo metry. A teď musím vysmrkat. Smrkej do kamery. Malej kobereček a lítat si tady, víš co? Dáš si, hele. Hra se stopovanou. Ještě tam nějakama. Nevím, proč se schováváš, to je video. Náš uznává, že se schovává, aby nebyla vidět dokumentaci, skrz koho to bylo, tohle taková klouzačka. Jaká klouzačka? Chlastačka.